tak se dneska pojedeme podívat do Poličky. Jsme v Hradci, už máme naloženo, vezmeme tam písek. Takže uvidíte tak nějak sestřih z celé cesty a pak následně z celé vykládky. Teďka vlastně jsme furt v Hradci Králové. Teď vyjedeme na dálnici a pojedeme, já nevím, asi nějakých 60 km snad po dálnici, což není úplně tak záživný a je to celkem nuda. Tak, teď tam jedem. Máme za sebou lek 3 osí, takže se tam zase užijeme couvání trošku. Ale snad to bude lepší, snažím se s tím pořádně naučit, i když mi to pořádně nejde. No ale snad to klapne. Tady přijedeme na kruháč, teď jedeme vlastně na Hořice, tady bude velký kruhový objezd, na něj najedeme a pálíme směr Pardubice, takže jakoby sjedeme u Opatovic a z Opatovic jedeme na Vysoký Mýto, to se napojíme na D35 sem. Jsme u Opatovic, jedeme. Tady to je takový zajímavý, že tady musím jít trochu na brzdy, nebo respektive zapnu motorovku, protože tady to je sice dobrý, ale tadyhle to je dost prudký a ne jednou, když jsem tady snad poprvé, když jsem tady jel, jsem do toho vlítnul jak s osobákem. No hoši, smrt v očích jsem měl, ty kokos. Jsem myslel, že tady skončím někde tyhle v poli. A tady očividně, tady to je prohlí, tady očividně někdo to podle mě někdo se přecenil stejně jako já tenkrát. Tak, teďka projíždíme mezi dvouma šelkama, které jsou vlastně směrem tady na Vysoký Mýto, za chvilku končí dálnice. A nevím jak vám, ale mně to tady vždycky přijde, jak kdybych byl v jiný zemi. Jak kdybych nejel Českem prostě. Nevím, prostě mi to tak přijde. Každopádně já si myslím, že tohle je jedno z mála parkovišť u dálnice, který není narvaný kamionama. Protože přijde mi, že jinak na všech benzínkách to je naládovaný nákladákama, ale tady jsem to neviděl nikdy plný. A to jsem tady jel i v podvečer, jakože, ale fakt ani jednou jsem to neviděl plný. No, za chvilku nám končí dálnice, každopádně my pokračujeme, takže valíme. Tak už nám tady končí dálnice. Takže budeme sjíždět. Teďka se tady budeme courat, protože to tady je opravdu náročný, no, tady zrovna. Tady to projedem, tamhle přijedem do vesnice z kopce, tam rovnou můžu drtit motorovku, projedem tu vesničku, pak pojedem přes takovej úsek, kde jsou semafory, což nevím, co tam, proč tam jsou ty semafory, ale jsou tam, no, co už. Tam kolikrát vychytám docela blbě červenou, takže tam musím zastavovat, a když jsem tahle naložený, tak to je úplně průser se rozjíždět. To je fakt hrozný, to jakože to než jako rozjedu, to je šílený. Každopádně tady pak doprava, kdyby se jelo tady za tímhle kopcem doprava, tak pak je Luže a je tam hrad Košumberk a jsou tam lázně Košumberk a tam jsem já byl v rehabilitáku na 3 měsíce, co jsem měl tu nehodu a bylo to tam moc fajn, je to tam fakt hezký. Ale je to tam samý kopec, takže jako někam se dostat, to bylo mazec. To jsem myslel, že zdechnu. Tam jsem byl ještě plnohodnotně upoutaný na vozík a nemohl jsem jakoby tahle jako ujít kousek, jako teďka ujdu kousek. Borci tady dělají tunel, dívej. Bude tuneloši. Skrz tuhle horu na druhou stranu. To víš, jo, je tam traktor. Tak, máme podlahu, oši. Máme podlahu, ano. Super. 40.
Kámo, nevýjížděj mi tam, stůj, prosím tě, stůj! Jo takhle, on to veme zatím. Dobře on. 36 uši. Bomba. Ten kruháč je betová asi za kilometr. Ach jo, ty vole. To je zas den, a to zas domů přijedu, oši, je 1 hodina. Já než dojedu do Poličky, než to tam vyložím, než krávo. No tudy zpátky nejedu, a to objedu přes Chrudí, moši. To vemu zadem. Asi. Je vybavený zase. Bože můj, bez tak tam zase někdo vyboural, nebo tam někdo se ťuknul a je kolona až do řiti. Tak budu čekat 2 dny. No, dobrý. No nic. Tak jo. Tak tahle to vypadá, no. Život na cestách je někdy super. Já tady brečím kvůli zdržení, který bude asi tak třeba půl hodinky. Tam už to týpek otáčí, ten už to psychicky nevydržel. No, já tady brečím kvůli tomu, že zdržení bude půl hodinky a co mají říkat borci, kteří čekají v kolonách několik hodin, ty kokos. Že jo, to je hrozný. No nic, tak čekáme. Mám takový pocit z dnešního dne, že mně přijde fotka z jedné vesnice, protože prostě jsem měl ve vesnici, jel jsem nějakých 48, 47, nějak tak a zprava přijíždělo auto a on to strčil ten čumák do cesty, když tam zastavil nějaký výtrničák v Passatu. No a já jsem jakoby projížděl okolo něj a on byl kopec, jo, bylo to jakoby v kopci. Já jsem dal plnej, protože jsem byl naložený, vezl jsem materiál ještě zpátky, jsem vezl 4.8 kámen, takže jsem dal plnej. No a koukal jsem do zrcátka, jestli mu náhodou nevemu přední část auta, protože to bylo fakt natěsno, to třeba byl takovýhle kousek od kol. No a jak jsem držel ten plný, tak najednou koukám, že nahoře radar a já mám na tachometru asi 54 nebo 55 nějak tak, no. Říkám, super. Tak, sjíždíme dolů do Litomyšle. Bomba. Ne, dobrý, ten odbočuje. Tady budeme mít hnedka kruháč. A páni policajti koupili nové auta, už jim to vezou. To je taky takový jako úplně na prd. Takže to tady projedeme celý. Tady máme molku, toto, kruhový objezd. Tyhle to auto a ten vlek, to je zajebaný hoši. Zítra to musíme umýt. Zítra je páteček, tak to umím. Myslíte, že to je tohle? Myslíte, že to je škola, nebo? Jsme mimochodem v Litomyšli. A to vypadá docela opuštěně, jakože... Co to je za budovu, hej? Kdybyste někdo věděl, co tohle je za budovu Litomyšli, tak mě to napište do komentářů. Každopádně, když tak, co byste chtěli, aby jsme rozebrali třeba v příštím videu, tak mě to napište do komentářů a já schválně si to zapamatuju, někam si to napíšu a v příštím videu se k tomu vyjádřím nějak, nebo o tom rozjedeme nějakou debatu. Tady přijdeme takový kruháč, ten pojedeme doleva směrem Polička a jak pojedeme doleva, tak tam na konci jsou radary, takže se budeme snažit to vytáhnout aspoň na těch 50 a pak už držím jenom plnej, akorát, že přijde kopec a tam zase spadneme až na 30, protože to prostě nejede, no. Těch 28 tun, i když tohle je 500 konů, aspoň teda doufám, jo, beru to tak, že prostě tohle je Scania G500 XT. To XT je označený jako Extreme Trail, což znamená, jako, že to je auto spíš jako na stavbě a tak dále, že je jako vysoký hodně. A to G500, předpokládám, že to je jako 500 koní. No, stejně to prostě nestačí, já nevím, to bych chtělo, nebo nestačí. No, nemá to prostě, když jste naložený i s vlekem, tak to nemá takovej, nemá to prostě takovej tah, no, nebo prostě to nechce jet, no, pořádně. Stačí kopec, co nejedete nikam.
Tak. Vlek tady budeme táhnout za sebou, všude možně. Tady doprava. Ten kruhač má asi taky nejlepší léta za sebou, jakoby. Já přemýšlím, jestli to mám brát pak jakoby zpátky přes skuteč zadem, anebo to mám brát tadyhle pohlavní, ale když si to tak vemu, tak je nějakých 1:30 a já když pojedu přes Vysoký Mýto zpátky, jakoby třeba o 2:30 ve 3, tak to všichni pojedou z práce a bude to zasekaný, ale myslím si, že i tam to bude zasekaný, takže nevím, jestli si jako úplně pomůžu, no. Ale kopec, takže dáváme podlahu. Respektive já tam vždycky vouknu tempomat, protože to je, kdybyste dali plný plyn a nemusíte stát na pedálu. No, nechce se mu. Taková poměrně častá situace, která se mi stává podle mě tak obden, je to, že já jdu tahle naložený, víc mě to prostě nejede, protože mám hrozně naloženo. Celá souprava váží přes 40 tun, konkrétně nějaký 48, 49. No a tak si jedu. A nejlepší situace je, když tě tahle předjede týpek s osobákem, protože hrozně spěchá, ale za dalších 300 metrů začne odbočovat doleva, naproti jedou auta a vy musíte brzdit. A ono tohle to zabrzdit a rozjet, to prostě potřebujete na to, já nevím, 2 kilometry. No a tady vlastně na konci té rovinky, tady uvidíte, co je vlastně prudká levá a pravá. Jako když jsem tady jel poprvé, tak jsem byl docela překvapený. Ale naštěstí se hodně koukám po značkách, takže jako tak nějak jako jsem byl na to připravený a brzdil jsem. Tady většinou dávám motorovku už naplno a sjíždím kopec. Tady jako nechcete jet pod plným. Tak a tady vypnu a už se trvačností můžu jet. A jakmile projedu takový hrbolek dole, tamhle u těch svodidel, jak se to stáčí doleva, tak už dávám podlahu, protože zase přijde kopec a na tom kopci nám to zase nepojde a tak a dávám plnej. Dám tempomat rovnou, protože to je, jak kdybyste dali plnej. A jedu. Ty kokozoši, vole, to je jak ve farming simulátoru, dívej. Pásy, totok. Tyhle, to je pořádný traktor. A pak, že se mají farmáři špatně, dívej na ty traktory. Tak a už pomalu opatrně projíždíme poličkou. Tady máme autobusové nádraží v Police. Je to zrovna hit paráda, ale tak co už. Tak, tady jen doprava, tady je stopka. Koukneme si tam, jestli nejede, každopádně musíme zastavit. A stejně jsme dlouhý, ale najeli jsme si dobře, takže ten vlek, i kdybychom to tady zalomili a něco jelo naproti, tak jsme to tam mohli v klidu tahle poslat. Jsme v areálu firmy a samozřejmě nám to tam bude blokovat to a počkej, to vypadá, jak kdyby tam nebylo. Hoši, ono tam to auto není, nebo? To víš, že tam není? No tak to je špica. No tak to je bomba, ono odjelo. Tam vždycky stálo takový auto a já díky němu tomu autu jsem to tam nemohl pořádně vysypat. Teď už tam stojí jenom ten traktor bagr. No dobrý, vole, tak to tam, takový, vole, místo. Tady stálo vždycky to auto, tak místo toho tady stojí ten traktor bagr. Já prostě bych potřeboval, aby tady nestálo nic, aby tady bylo jenom místo, jedno auto velký, abych já tahle mohl najet a tady do boku to vysypat. Však uvidíte proč. No teďka to k tomu couvneme a vysypem vlek a auto.
Ale aspoň to tady pohrnuli, no. No nic, nebudem si tady vymýšlet, že jo. Tady je problém, já jsem totiž nevěděl, já jsem původně, poprvé jsem se šel zeptat, jestli by mě někdo uhnul to auto, který tady stálo předtím teda, a nikdo mi jako nebyl schopný říct nic, že ono totiž to tady je tak, že tenhle ten celý areál si pronajímá několik firem. Ono to není jenom jedna firma, ale ono to je několik firem. Prostě asi nějaký majitel to pronajímá prostě několika ti firem a díky tomu tady nenarazíte na toho člověka, který třeba eventuálně vlastní to auto, nebo mu patřilo, který mu tady vadilo, no. Takže se mi tady omlouvali ty chlapy a říkali, jako, že nevědějí ani koho to je, akorát, že to auto tady stálo hroznou dobu. Dneska tady není, poprvé tady bylo, když jsem měl první točku ráno, ale teďka to auto tady není, ale místo toho tady stojí ten traktor bagr, no, což je taky škoda, protože jinak by to šlo bez toho, aniž bych tady to musel tak blbě sypat, ale je to takový jako lepší. A myslím si, že dokonce, že ten traktor bagr je těch chlapů nebo těch lidí, pro který to vozem, ale nejsem si jistý. Hele, to nevadí, každopádně. My jsme u kupy, takže to tady, tohle, zapneme to, tady to hodíme nahoru, tak sluneční brýle totok a zvedáme uši. Jdeme na to. Vysypeme vlek, nad náma tady nic není, což je dobrý. Jinak, tenhle ten týden se mi povedlo vysadit tady jakoby takovou nástavbu, to vrchní čelo se mi tady povedlo vysadit na tomhle vleku. Naštěstí to chlapi pak dali dokupy. A je to z toho důvodu, že tady u tohohle vleku se to musí vyklápět tak, že vy si musíte dávat hrozný majzl na to, aby jste to čelo zadní do něčeho nezapíchli, protože ho jinak vohnete. Ono je jak kdyby bylo z papíru prostě. To je jako fakt v tomhletom ohledu, to je úplně v pytli. Počkejte, já to tady... Jak vidíte, tak to čelo já vždycky musím popojet, aby se nezabořilo. Já ho tam vidím, jak se jakoby naklápí. Protože jakmile by se zabořilo pořádně do toho materiálu, tak by se mu mohl zase ohnout, což nechci. A to by byl průser. Mně už se totiž stalo, že jsem ho na jednom vleku, jsem byl tahle pro kámen. To teda není ten vlek, ale je to jiný, který je velice podobný tomuhle vleku. Byl jsem pro kámen, přijel jsem na firmu, začal jsem to tahle zvedat. Vysypal jsem to a říkám si, no tak dobrý, ne, tak asi hotový, ne. A byla to poslední točka, takže já jsem pak věděl, že to rovnou zaparkuju, rozpřáhnu a to. A když jsem to pak dal tahle dolů, šel jsem to rozpřáhnout, že jo, obcházím celý ten vlek a najednou čumím na ty zadní vrata. Tady vám postnu fotku, tady to můžete vidět, jak jsem to vohnul, já na to čumím a říkám, ty vole, co to je? No hoši, já když jsem to viděl, v prdeli jsem se viděl. Fakt to jsem si připadal jako úplnej debil, že tohle to, jestli až budu vysvětlovat na firmě, tak si o mě budou myslet, že jsem úplnej kretén. Tak, vyboucháme to. Ještě s tím trochu couvnem. Tahle. Ještě, hop. Tak. Já se jdu radši podívat dozadu, protože ten vlek je takovej všelijaký a občas tam nezaskočí vzadu ty háčky zajišťovací. A hlavně stejně, jelikož pojedeme po prázdnu, tak aby se nám zvedla tato náprava, tak my musíme tohle zamáčknout, aby se nám zvedla vlastně. Po chvíli, tady to máme vysypaný.
hezky a tady by nám to mělo zapadnout vlastně a tyhle háčky, až se to dobře, tak by měli zajet a zajistit to čelo proti otevření, no. Takže snad se to povede. Snad to dopadne. Ono se to kolikrát nepovede, takže ono do toho stačí kolikrát bouchnout. No, to se nepovedlo, takže to do toho praštíte a ono to zajede. Jedeme čelem k té kupě, ale my to musíme udělat, protože jakmile my vysypeme ten písek do boku a budeme tam popředu, tak máme tady na levé straně dole blatník. A my kdybychom jako jeli rovně, tak to urvem. Takže my to musíme zatočit a máme za sebou i vlek, takže musíme i ten vlek nasměrovat tak, aby až pojedeme plný raid doleva, aby se nám nezačal lámat třeba do těch aut nebo nějak blbě. Takže já si musím najet takhle ho nalomit ten vlek a takhle přijet k té kupě. Tahle čumákem. Takhle ho dát na šikmu, abych to měl. Tady to hodím, přepnu na auto, tohle to začnu dávat dolů. Tahle hezky. A hlavně ho nesmím zlomit tak moc, aby ta korba, když se začne vyklápět, a my když jsme byli jako fakt hodně, tak se ta korba, jak se vyklápí, tak se opře o ten vlek. A tady to je vlastně, že na chvilku budeme jakoby slepí, protože my to teďka vysypem všechno. Já si to ještě trošku přizvihnu, aby to... Tak, teďka to všechno vysypem. A teďka kdybychom vlastně jeli rovně, tak to tady akorát zničíme. Čili my dáme plnej doleva, dáme zpátečku a teďka jsme v tomhle zrcátku úplně slepí a nevíme, co nám dělá vlek, takže já vždycky koukám do tohohle zrcátka a čekám, až uvidím vlek. Teďka ho vidím, takže já dám za jedna, zase popojedu dopředu trochu. Tak teďka už vidím, že toho tady je jenom trošku, sklopím si tahle dolů tu korbu. Ona půjde dolů, s tím, že jí pomůžu ještě, že tohle to vlastně dám, jako začnu víc ohýbat. To čelo vlastně začnu dávat dolů. Ono to tahle zůstane. Korba se nám sklopí. My to trošku dáme nahoru. A zase dolů. Tak. A teďka to máme prázdný. Ještě nám tam trochu zůstalo. Takže to dáme ještě jednou dolů takhle. Tak. A teď už nám to jde hore. A ještě jednou s tím bouchnu. Tak. To nám zajelo, vypínám čerpadlo, máme hotovo, vybaveno 14 hodin a 2 minuty. Tak a teďka to tahle coufnem. Teďka vidím, že už jsem tady na kraji, takže mě ten blatník vlastně, který je tady na straně, mě vůbec nevadí. A jenom si hlídám vlek a tady auto, aby to nedopadlo tak, že někomu tady poškrábu auto. Tahle vlek, super, super, super. Odjedu od té kupy, tady vidíte, že jsem v podstatě dal tyhle ty 2 kupy. Teďka už můžu zastavit, dát plný raid a valíme domů. Hotovo, vybaveno. A vlastně oni si to pak nahrnou k tomu, že tady nemusím to rozpřehávat a tak. Každopádně, jak vidíte, kdyby tady nestál ten traktor bagger teďka, tak já jsem tady vlastně mohl najet tahle tady popředu, tahle bych to celý zalomil k té kupě a vyklopil bych to k ní a nemusel bych to tahle milbě roztáhnout, no, ale jak co už. Tak jo, tak a valíme domů. Tak jo, přátelé, dojeli jsme na firmu a my si musíme přehodit vleky. Tenhle 3osák musíme zaparkovat a musíme si přehodit tamhle ten modrej na ten tandem. Takže jsem si řekl, že vás vemu sebou a ukážu vám, jak to já dělám. A vám ukážu, jak rozpřahávám vlek já. První kam jdu, tak přijdu sem
Vemu si zarážku. To dělám vždycky, tak nějak se snažím jako první, protože nechcete, aby vám to někam odjelo. S tím, že moc dobře vím, nejdřív si zkusím ještě tady toto. Jo, vidím, že to půjde. Tím pádem vím, že nemůžu první oddělat žlutou hadici. Kdybych to udělal, tak ten vlek popojede. A i když tady mám tu zarážku, mohla by se třeba sunout, já nevím, co by se mohlo stát, ale mohlo by to dopadnout tak, že mi ten vlek odjede někam, kam bych nechtěl. Takže já udělám to, že si tady vypojím hydrauliku, tu dám někam sem, jedna elektrika a teď si to odpřáhnu, tohle zvednu nahoru a teďka první červenou a teď už vím, že ten vlek se nehne. Jo, tady je nějak, to je blbý, super. Tak já to nechám zvedlý, protože pak jenom popojedem a budeme zapřehávat ten modrej. Teď už vím, že mi nikam neodjede. Takže já udělám to, že vytáhnu elektriku, dám semka, teď žlutou, super, já to přehodím přes to, mám to odpřáhlý, všechno odpojený, mám to daný nahoru. Popojedeme dopředu, to máme rozpřáhlý a vím, že se nám to vzadu zase zacvaklo, to prostě tak dělá, no. A my potřebujeme zapřáhnout tenhle vlek. A si to přepravíme na ráno. Ať tady pak nešaškujeme. Takže tahle zpátečka a coufem. Tak. Dáme plnej. A teoreticky by to mělo vyjít, ale my se ještě srovnáme, aby jsme byli jakože úplně s tím vlekem. My musíme jít stejně dozadu a vyháknout to. Počkejte. Já se ještě kouknu, jestli náhodou s tím vlekem nejel někdo jiný a není třeba ta noha nastavená na jiný auto, že bychom tam akorát do toho žduchli. Takže na to teďka tady kouknem. Jo. Hele, vypadá to. Ty vole, já když na to tahle kouknu, se to zdá, že to je nějak vysoko, ty vole. Máme to trochu níž. Ukáž. No to je furt vysoko, hoši. To mělo... Počkej, tohle. Ještě. Ukáž. To je furt vysoko, do prdele, bo. Ještě to dáme. Ještě. Tak. Hele, dívej. To je vončo. Tak, teď to tady musíme vzít. A tahle to dát nahoru, aby to bylo otevřený. A teď musíme na to nacouvat. Bohužel kameru nemám. Jako hodila by se. Nebudu říkat, že ne.
ale musíme si poradit bez ní. Tak jo, máme zpátečku a jdem couvat. A teď si jim zacukáme dopředu. Tak. A tím pádem by to mělo být zapřáhlý. Jo, vidíte, že tady vidět, tady je takový cvuček, který, když je venku, tak to není zajištěný. Tahle vím, že to zajištěný je. Tady máme elektriku, žlutej toto. Takže já nejdřív vemu tu žlutou. Tu tam tahle nasadím. První žlutá. Teď elektriku. Jedna. Druhá. To je super. A teď nohu. Ona je taková vohlá, takže se to dává nahoru úplně na hovno. Ale naštěstí tady u tohoto stačí takovýhle kousek. Ty vole. A to z toho musíme vyháknout. Tahle. Překlopíme to sem. Tady to tahle dáme dovnitř. Tady to zajistíme. Tahle. Tohle zamáčkneme dovnitř. To dáme sem dále. Tohle bychom měli. Teď se koukneme, jak na tom je vlek. To je v pohodě. To je zajištěný. Světla svítí jak blázen. Jsou diodový. A stejně ráno většinou obcházím kompletně celý auto a čistím světla, že to dělat teďka nebudu. Tak, tady vemem hadicu, tahle, čekej, tahle, špatně, tak hadice tam je, elektriku, tahle, hotovo, hydrauliku. Tak, no a máme to ready na zítřek. Hotovo. Takže špica. Tady to všechno máme, jak má být. Takže ještě si to odbrzdíme, pojedeme s tím dopředu, zabrzdíme. Hotovo, 4 hodiny, balím a jdu domů. Tak, u dalšího videa čus.